Porto Gallery přináší svým investorům v současné době jedinečnou investiční příležitost. Jedná se o raritní poštovní známku, vydanou v Československu v roce 1933, takzvané Nitranské meziarší. V té době, v roce 1933, vydala Československá pošta dvě známky. 50 halířů zelenou v počtu přes 20 milionů kusů a jedna koruna červená v počtu přes 10 milionů kusů. Kolem 800 kusů té první známky, 50 halířové, dostalo do prodeje na filatelistickou přepážku na hlavní poštu v Praze. Druhá známka, 1 koruna červená, se v tomto meziarší do oficiálního prodeje vůbec nedostala. Všechny kusy, které se na trh dostaly, pocházejí z darů České pošty. V současné době se odhaduje, že je na trhu kolem 15 až maximálně 20 kusů tohoto meziarší, což z něj dělá raritu, dá se říci, světového řádu. Výhoda naší známky zde v Portu Galerie je, že je v perfektní kvalitě. Patří mezi těch pár málo kusů, kterým nechybí ani žádný zoubek, nemají zezadu nálepku, nemají nějakým způsobem od slunce vyšisovanou barvu a tak dále. A tyto známky jsou vždy preferovány jak sběrateli, tak investory.